Pěkné odpoledne, nebo spíš pozdní odpoledne, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pořadu, ve kterém vystoupí náš milý host Monika Piloni. Vedle mě sedí Martin Dukát. Martinku, dobrý večer. Hezký podvečer, vážení posluchači, vážení přátelé. Já volám do Itálie Moniku. Moniko, slyšíme se? Slyšíme se, také vás všechny zdravím ve studii posluchače. Ano, děkujeme pěkně a já také se připojuji a všechny vás, vážení a milí posluchači, zdravím. Dnes se opět budeme věnovat všemu aktuálnímu, nejenom u nás, v Itálii i ve světě, protože dochází k takovému uvolnění. Všichni jsme tedy rádi, že situace se sklidnila, že se uvolnily i hranice, i když samozřejmě máme všichni obavy, aby náhodou nedošlo k tomu, že by se sem opět něco zavleklo. Ale tak to rozebereme. Teď se podíváme do Itálie. Moniko, jak to vypadá u vás? Máte tam ještě nějaké případy pozitivně testované, nebo jste už úplně čistí, jak to vypadá s uzdravenými a jak to vypadá i s těmi, kteří zemřeli. Jak vypadá situace tedy v Itálii? Je pozitivní? Povídej, je to na tobě. Tak samozřejmě nejsme čistí, nejsme na nule, pořád to trošku lítá, samozřejmě už to není takové jako na začátku. Je tady mnoho lidí, kteří se dostávají z nemocnic domů nebo do domácí péče. Není tady za stolik, i když řeknu v úvozovkách, lidí, kteří zemřeli, ale ty pozitivní, některý pozitivní jako jsou furt, pořád se to ještě dá jako někde dostat, protože ty čísla mluví za sebe, sami za sebe. Já jsem si právě pro zajímavost udělala takovou tabulku, protože mě zajímalo, třeba jsem to vzala právě od začátku týdne, od 1.6., protože mě zajímalo takhle ty nárůsty během těch 24 hodin mezi těma dněma a tak jsem si říkala, že by to mohlo být zajímavý i pro vás, protože i takový ty nevěřící Tomáš, jak se říká, chtějí vidět ty čísla, že jo? A ta matematika vlastně, ta se dá těžko okecat, když to tak řeknu. Takže já bych asi začala tímhle. A takže vezmu to od 1.6., kdy teda pozitivně testovaných přibylo 178 uzdravených anebo lidí do domácí péče bylo puštěno 848 a zemřelo 60. V úterý 2.6. pozitivně testovaných přibylo 318, bylo propuštěno nebo uzdraveno 1737 lidí, to je pěkné číslo. A zemřelo bohužel 55 lidí. Ve středu 3.6. pozitivně testovaných přibylo 321, uzdravených nebo propuštěných z nemocnice 846 a zemřelo 71 lidí. Včera 4.6. bylo pozitivně testovaných navíc 177 případů, uzdravených nebo propuštěných do domácí péče 957 a zemřelo 88. Dokonce toto číslo mám už i na dnešek. Výborně. To jsem získala v Breaking News. Takže 5.6., což je dnes, máme nárůst pozitivně testovaných o 518 osob. To je vlastně za během těchto pěti dní nejvyšší číslo, ale i nejvyšší číslo je i v těch teda propuštěných z nemocnice anebo uzdravených, to je od 1886 a zemřelo 85 lidí.
Ještě chceš k tomu... Já jenom dodám, Moniko, u nás ve čtvrtek bylo nově pozitivně testovaných 56 lidí. Takže dá se říct, že s tím posledním číslem je to 10x méně, ale i tak je to zase vzhledem k počtu obyvatelstva docela dost. Je, no, to je pravda. Já právě jsem tady koukala ještě dál přímo na stránkách civilní obrany a ministerstva a ochrany a ministerstva zdravotnictví a docela zajímavé se mi zdalo i toto. Tady píšou právě procentuálně teda kolik lidí mělo ty různé patologie v momentě teda přijetí do nemocnice. Je to v procentech, jsou tady 4 údaje, takže pacienti, kteří neměli žádné patologie, o kterých bych samozřejmě, na které by se léčili, to znamená patologie jako diabetes a takový ty, tady k tomu říká nemoce, vlastně, které komplikují v podstatě. Ano. Takže ty, kteří neměli žádné patologie, tak je to, těch bylo 4,1%, což není málo, jo. 4,1% to není vůbec málo. Každopádně pacienti teda s jednou patologií 14,9%, pacienti s dvěma patologiemi 21,5%, to může být třeba člověk, který má diabetes a vyšší tlak. Nebo obezitu, pacient... nebo ještě něco ano. dalšího, prostě z těch rizikových faktorů. Ano. Ano. A pacienti se třema a více patologiemi má 59,5, tak samozřejmě čím více je to tělo oslabené, tak to riziko samozřejmě je čím dál tím větší. No, a tím spíše se nakazí. Ano. A potom, co se týče teda teritoria, kde teda bylo nejvíce lidí, kde se nejvíce umíralo, tak to je Lombardie 50,1%. Emilia-Romagna 12,8%, Piemont 8,5% a ve Venetu to bylo 6%. To Veneto je právě kraj, kde žijí a dá se říct, že opravdu v tom Venetu se zareagovalo za podmínek, které tady byly a informace, které tady nebyly, se zareagovalo jako, dá se říct, absolutně nejlépe. Ano. Protože samozřejmě některé věci záleží i na tom krajském prezidentovi, ale samozřejmě i ty krajský prezidenti mají svázané ruce, co se týče určitých opatření. No nicméně, to Veneto už je dlouhodoběji, jakoby, dá se říct, s malým počtem nakažených a já musím říct teda aleluja, protože tento týden naše starostka ve městě, kde žiju já, v Monceliče, tak bylo prohlášeno, že vlastně moje městečko je covid-free. Ano, to je tak skvělá zpráva. V chvíli nemáme ani jednoho člověka nakaženého, o kterém by se samozřejmě vědělo, teda, nebo nemocného, nebo v nemocnici a tak dále. Taky jsme si to užili, taky nám tady... Ale víš, co je důležité? Vy jste informovaní velice dobře o tom právě i v těch regionech, kolik je tam, jaký je výskyt a tak dále. Takže lidé ví, čemu se mají vyhýbat nebo kde mají být více obezřetní. Tady u nás se o tom právě takhle regionálně vůbec nemluví. Nemáme ty informace. Dokonce bylo odmítnuto informovat představitele obcí, starosty a tak dále, zastupitelstvo o tom, že je v té které oblasti nebo obci, že je tam výskyt lidí s koronavirem. Já už jsem o tom tady mluvila hned ze začátcích, že vlastně to bylo velice špatně, protože tady vlastně bylo znemožněno
třeba taková ta pomoc sousedská, nebo tím, že by prostě ty informace tady byly, tak by se lidem, kteří se ocitnou v nouzi, že nejsou schopní se sami zásobit, tak by se jim takhle dalo pomoci. Ale tady to právo na informovanost tady u nás je zakotvené a je to skutečně neuvěřitelné, na co jako si hrají, jo, místo abychom tady drželi pospolu a měli ty informace a věděli, hele, tamhle třeba do toho okresu nepojedeme, tam je to nebezpečný. Prostě to tady není. To tady, Moniko, ano. Není. Takže my se dozvíme, že někde na dole, že tam tedy je výskyt, jo, nějaký, nebo v Karlíně, Karlínu a Libni raději se vyhni, že teď zažertuji, jo, ale nebo na Mělníku. A to je tak jako všechno. Jo. Takže my nevíme nic a v podstatě i to navozuje takovou atmosféru, že vlastně lidé někteří úplně už to přestali vnímat, že by tady nějaký koronavir byl a prostě říkají, že je to jenom jakási konspirace a odmítají si připustit to fyzično, to, že prostě to existuje. Že sice je jiná situace než v začátcích, ale že oni prostě to odmítají akceptovat, tohleto nebezpečí. A to je zase takový extrém, kdy je to tady taky špatně. Jo? No, na druhé straně vidíme lidi, kteří v současné době, kdy už se nemusí roušky nosit, no tak chodí s rouškami všude, i malé děti jsem viděla roušky venku, ono krásně a oni jsou všichni orouškovaní a mají zase extrémní strach. Tak to vypadá, je to tím, že podle mě není takový moudrý přístup v tom, aby neustále to bylo lidem vysvětlováno, protože když se o tom nemluví, jako by to nebylo a na druhé straně zase se vyvolává strach. Takže já už jenom to jsem chtěla říct, ty extrémy, které tady existují, lidi nevědí, jak s tím mají naložit tady u nás. Ale to si vysvětlila velice dobře, protože to je velice důležitá věc. Já teda musím říct, že ať je jakýkoliv binec, teda v té Itálii, co se týče v politice a vůbec, jo, tak aspoň tuto informaci jsme teda měli možnost všichni dostat. Dokonce, když se podíváš na sociální síti, třeba já nevím, řeknu na Facebook, tak skoro každý, já když jsem hledala informace o různých městech, tak jsem se šla podívat vždycky ke starostovi na stránky, než abych to hledala někde v různých novinových článcích, že jo? Takže dobrý, zeptali se mě na situaci v jednom městě, tak v tom městě to je úplně jednoduchý, se najdeš, jak se jmenuje starosta, když se podívat na sociální síť a vidíš, že ty starostové i na těch sociálních sítích informují prakticky denně o té situaci, která je v jejich kraji a jako je to velice dostupná informace bez nějakých, je to velice důležité, protože opravdu jako když někdo někam chce jet, tak tam prostě nepojede, protože vidí, že ta situace tam ještě není, jaká by měla být, nebo naopak se třeba vybaví a je to bezpečnější pro všechny. Určitě. Každopádně tady můžeme říct přibližně, já nevím, týden řeknu, nebo i 10 dní, se nemusí samozřejmě nosit už roušky všude, ale když seš na volném prostranství a nikde nikdo není, tak prostě tu roušku nemáš. No, musíš ji mít u sebe, kdyby náhodou něco, nebo ještě třeba do obchodu, že jo, nejsme, jak vidíš, jak jsem četla ty čísla, na žádný nulovým čísle, nejsme covid free jako stát, že jo, ale je tady mnoho krajů, kde už třeba nepřibývají vůbec žádní pozitivně testovaní. Je nějakých 9 krajů, kde během několika dní nepřibyl nikdo, nebo jenom prostě jedno číslo, 2, 3, 10, 15, jo, takže samozřejmě to jsou ale kraje, které
neměli právě takovej ten, nebyli tím ohniskem té nákazy od začátku, že jo, takže to jsou kraje, které jsou většinou teda jižněji, třeba na Sicílii, tam přibyl jenom jeden, třeba abych dala příklad. Případ teda toho pozitivně testovaného. Takže díky informacím opravdu každý se zařídí, jak může a je to velice důležité. Mm-hmm. Není to naháňání strachu, je to informace, která je užitečná pro všechny. Mm-hmm. U nás se jedná o takovou rádoby korektnost, která falešnou korektnost, která je ale v tomhle směru velice nebezpečná. A hlavně tak, že lidi nevěří v podstatě potom už ničemu. To je pravda. Víš, když se neřekne jasně, takhle a takhle to je, tak prostě oni při své bujné představivosti a zkušenostech, jakou mají z médií a vůbec s informováním, tak samozřejmě, že pak je tady spousta výkladů různých, naprosto nesmyslných a i nelogických třeba. Ano, já se teď schválně dívám tady na ty provincie. A tady přesně vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 provincií nebo krajů nemají vůbec žádný přírůstek. Koukám, že ve Venetu 4 jenom, že jo, mm-hmm. Když to byl vlastně druhý největší výpuk té epidemie, která potom se stala pandemií. A vlastně z těch 518 dnešní číslo 518 pozitivně testovaných, Lombardiích je 402. Mm-hmm. Jo, Emilia Romagna 18, Veneto 4, Piemonte 49, Ligurie 21. Jasně, a potom tam jsou čísla vyloženě Lazio ještě, že jo, Řím po 11, tam jich je 11 a jinak tam jsou opravdu 3-4 lidi, jeden a 9 krajů vůbec nikdo, je tady 20 krajů, takže je to skoro polovina, dá se říct. Takže opravdu jako ta situace je vhodně, ale vhodně lepší, než jaká vůbec byla ještě, když to řeknu, před ani ne měsícem, dá se říct. Ale furt nejsme na nule, že jo? Ale vzhledem tomu, že je léto, že vždycky v létě teda turistická sezona, je to vlastně výdělečná možnost, je to obrovský biznis, turismus, tak ty prognózy byly šílené. Nicméně otevřením hranic se přece jenom předpokládá, že nějaká ta sezona asi bude. Zřejmě budou jezdit lidé, kteří za prvé se nebojí, a za druhé, kteří třeba mají nějaké separátní nebo dobré místo. No, nevím, nedokážu si to představit zcela, jak by to mělo probíhat, taková ta migrace z jednoho státu do druhého, protože ta rizika tady existují, jsou tady. A možná i velké nebezpečí opět, že v každém regionu ten covid se vlastně vyvíjí, trošku mutuje jinak, tak aby se nestal agresivnější tím, že vlastně se dostane zase úplně do jiné lokality. Víš, že se to tak promíchá, ano. A že nikdo neví, co to udělá. Prostě tím, že byla separace, tak my jsme tady uzavřeli prostě nějaký virus v nějaký formě, v nějaký mutaci. A on neměl šanci tím, že teda byl i omezený počet těch potenciálních, jak bych to řekla, nositelů. Jo? Takže se sklidnil. A jestli právě ta migrace nepovede k tomu, že se stane virus agresivnějším, to je otázka. No, my tady v Itálii, speciálně teda Liga, že jo, Salvini, tak tady hodně propagujeme to, aby teda lidi, když už teda tak utrpěl takových velký ekonomický ztráty stát, lidi, že jo, a tak dále,
aby pomohli tomu svýmu vlastní, tý svý vlastní zemi a snažili se teda tu dovolenou strávit právě ve svý vlastní zemi, aby se jakoby pozvedla, aby pomohlo se těm krajům, který žijou, jsou kraje, který žijou vyloženě z turismu, který jsou úplně na kolenou, dá se říct, ekonomicky a vůbec, že jo, co se budeme povídat, ty pobřežní města, celý, když tam vlastně průmyslu takřka neexistuje a opravdu se to všechno nějakým způsobem vždycky snažilo na tu turistickou sezónu, jelikož ta Itálie je nádherná, co se týče podnebí a vůbec kraje, takže to vždycky bylo lákadlo samozřejmě pro turisty a bylo to taky vlastně hlavní obživa už hodně dlouho, takže si můžeme představit, že ty lidi jako tam opravdu na tom nejsou vůbec dobře. Takže tady běží opravdu kampaň, co se týče teda to vyhlášená. Aby byly teda Italové doma. Aby se i nakupovalo, jako, co se týče teda výrobků italských, že jo, aby se aby pomohlo lidé těm pěstitelům a výrobcům, aby se prostě tím pádem uživili lidé ve vlastní zemi. Myslím si, že a to je správné, zemi, Moniko. By to mohlo být takto velice jako souhlasné. Takové řešení. Aktuální řešení, protože Italové, tak jak jsem měla možnost poznat, hodně cestují a tráví svou dovolenou v zahraničí velice často. Bylo to trochu paradoxní, když já jsem se teda mého švagra, který také bydlel v regionu Veneto a moře, ano, jezdili k němu, nicméně, jako, když jsem se ptala jako dovolenou, jestli budou teda doma někde v Itálii, nebo tak, a on říká Středozemní moře, to teda ne, to jsou samý čuráky, takže oni se takhle na to dívají a velice rádi odjeli někam, opěřil na Kanáry, jo, a dívali se prostě na to Středozemní moře, tak jakože tam ty země, že tam je spousta lidí a že je to znečištěný, asi tak, abych to řekla, jo, kulantně. Takže no, jsou tady krásné místa i takový ty bez toho organizovaného turismu. Ono totiž každý v té Itálii si může vybrat. Protože jestliže někdo je samozřejmě mladý a má děti, tak rád pojede na to jadranské pobřeží, kde je ta voda, kde ta voda není hluboká, kde je pro děti prakticky na každém kroku nějaká atrakce a kde pro mladý, že jo, jsou různý teda bary, diskotéky a tak dále, kdežto teda ten, který se chce kochat nějakou přírodou a klidem, tak samozřejmě potom si může vybrat jiný kousek moře v Itálii v různých regionech, že jo, italských. Jsou tady ještě furt možný, je tady furt ta možnost najít si něco klidného. Já jsem třeba tyhle klidné místa bez toho prostě turistického průmyslu, jak já tomu říkám, nacházela většinou teda na Sardinii, ale našla jsem i krásné místa třeba v Toskánsku, ale opravdu to stačí se jenom informovat, podívat, těch informací je spousta, takže každý se zorganizuje dle teda svý společnosti, že, nebo svých potřeb. Určitě Itálie má tak obrovská dlouhá pobřeží, že těch možností je tam nepřeberně. Ano. Tak u nás je to taky krásné a je tady se také agituje za to, aby lidé trávili dovolenou tady, podpořili podnikatele, kteří také skomírají, takže je to něco podobného. Spousta lidí, co jsem se dívala na nějakou anketu, tak chce zůstat tady u nás doma, strávit tady dovolenou a nepočítá s tím, že by jela do zahraničí. A samozřejmě v tom hraje otázku, teda nebo roli v tom hraje velkou finanční stránka, kdy
asi ta dovolená u nás vychází trošku levnější. Já doufám, že i třeba hrady, zámky a podobně budou vycházet vstříc svým vstupným, které bylo opravdu pro celou rodinu, když tam šla, velice drahé, takže i v tomhle směru doufám, že vyjdou vstříc a lidé si naplní svoji dovolenou, zaplní si ji tady u nás a budou spokojeni. Přesně tak, to se ke mně dostalo spousta těchto názorů, protože lidé mi píšou, takže někdo se rozhodl, že dovolenou bude trávit tím, že bude vyjíždět právě na objíždět hrady, zámky a tím pádem teda vlastně se bude vracet domů, budou spát doma nebo eventuálně třeba jednu noc někde jinde, ale vyloženě budou jí mít takovou aktivní, že někde se zastaví na vykoupání se, ale poznávací prostě po těch svých krajích, protože by to opravdu tato situace mohla být právě tou možností dát lidem poznat hlavně ten svůj kraj taky, protože všichni utíkají daleko, že jo. Je to pravda, že roli v tom hrálo i počasí. Pokud je tady u nás pěkné počasí, tak ta dovolená je krásná, až na Šumavě, všude nádherně. Ale když je špatné počasí, jako třeba teďka, když se ochladí a prší, tak samozřejmě potom tady ty jižní kraje Itálie a Chorvatsko, země, které jsou poměrně dostupné, nejsou tak daleko, tak potom jsou velkým lákadlem. To je pravda a je to taky správný, člověk taky se má někam podívat, to je jasný, ale to samozřejmě dle možností a dle situací a to počasí v tom hraje, jak ty říkáš, opravdu roli, takže ať si každý dopřeje to, co si na co má, co si dopřet může a ať teda jako se snaží teda i lépe nakupovat ty výrobky země, kde žije, aby i toto domácí provenience pomohlo. Ano. Moniko, když jsme u té krásné Itálie, u toho pobřeží a teď já teda i ostrovů, tak bych nasměrovala náš pohled na Lampedusu. To je taky moc pěkný ostrov, ale je na dosah velice často nájezdu lodí z migranty. Jak to vypadá? Informace, které máme z Itálie, svědčí o tom, že tam dojíždí velice mnoho nových a nových migrantů, nové lodě. Jak to tam vypadá? Jak máte informace čerstvé? Bohužel máš pravdu. Ta Lampedusa je prakticky pod náporem vyloženě příjezdů, autonomních příjezdů. Ostrov je přímo zaplaven migranty přijíždějících ze severní Afriky. A vycházely tady v tomto týdnu dokonce i články přímo o tom, kde teda muži pobřežní stráže a finanční policie stěžovali, že jsou posíláni vyzvedávat migranty dokonce až 12 mil od pobřeží. A říkají, že jsou dnem i nocí na moři a jsou z toho již vysílení, jsou vyčerpaní. Ty příjezdy neberou konce a to speciálně právě v těch posledních dnech díky oznámení o legitimizaci, kterou to oznámení učinila ministryně zemědělství Tereza Belanová, my už jsme si o ní povídali, ministryně, která patří k Renzio straně Italia Viva a která teda udělala divadýlko, ronila slzy, že jo, když teda chtěla dosáhnout té legitimizace vlastně těch nelegálních migrantů, aby se zachránila pole a sady a tak dále. Pracovní síly. Přesně tak. Kterou na to pole mimo jiné skoro nikdo nereagoval, takže to chtěla rozšiřovat ještě i o další jakoby jiný pracovní možnosti, že jo? Takže vlastně to byla jenom taková záminka, kdy teda vlastně ministryně zemědělství se má starat o zemědělství, takže ona to pojala vlastně tento program, že jo, který je velice blízký Renzimu, vždycky byl jako
jakože to vezme přes ty pole a přes ty sady, jo? Přes to ovoce a zeleninu a že to nikdo nebude mít jak sebrat a obdělat a tak dále. No a dostali jsme se k zedníkům a já nevím, k všemu ostatnímu. Prakticky divadýlko obrovský. Do Afriky se samozřejmě její zpráva dostala šmahem. Ano, takže tam se to prostě pozbudilo. Rozneslo, že Itálie je něco jako nový Eldorado. Podle toho vlastně to vypadá, tato situace. Dojíždí se. Řeknu ti, jenom v úterý 2. června, v den oslav 74. výročí Italské republiky, bylo zaregistrováno 5 různých příjezdů. Takže kromě lodi, která doplula k ostrovu Lampedusa se skupinou 77 migrantů na palubě, včetně 16 nezletilých ve věku 16 až 17 let, jo. Takže to už jsou v Africe dospělí lidi. Jasně, ano, ano. Dále došlo k dalším 4 mikropřistáním. Mikropřistání se v Itálii říká právě těmto autonomním příjezdům, kdy teda přijíždějí méně početné skupiny na různých těch pramicích, malých lodičkách a tak dále. Takže jedno přistání, k tomu došlo u ostrova Isola dei Conigli. To znamená i ostrov králíků, Isola dei Conigli, se 4 Tunisany a 4 migranty z pobřeží slonoviny na palubě. Takže to je 8 lidí. Plus těch 77. Potom dorazili přímo k pevnině poblíž Cala Madonna další loďka, ta měla na palubě 9 Tunisanů, amnestovaných samozřejmě. Jo. Přímo je dokázaný, že z toho Tunisu to jsou všechno většinou amnestovaný lidi, jezdí. Který sem jezdí. To je všude oficiálně tady napsaný, je to v televizi, v novinách, takže kdyby náhodou se někdo chtěl jakoby nakrknout, tak je to tady absolutně informace, která je prověřena. No a další 2 loďky na každý bylo 6 lidí. Jo, takže takhle to sem jezdí a jezdí to sem furt pořád. Ano, to je nekonečný zdroj vlastně. To je ta šílenost. Teď si vem, že na chvilinku byly zbrždění vlastně ty neziskovkové lodě, že jo, přičemž teda 2 samozřejmě, to už jsme se o tom bavili, neuposlechli, že jo, takže přivezli zase stovky, že jo, tenkrát, který potom byli někde na nějaký luxusní lodi, že jo, v karanténě a tak dále, ale přijeli právě teďkon vlastně, co se týče toho nařízení vlády, to právě tady byly vyloženě rozhovory s těma policistama, ty, co jsou v té finanční policii, takže oni že jo, na lodích musí spolu s tou pobřežní hlídkou, oni jsou furt na lodi, oni jsou na moři v den i v noc, protože mají vlastně přikázáno pro ně jezdit a vozit je sem. Jo. Takže ty jsou z toho úplně sklíčený. A tady třeba jeden z nich přímo odpověděl na dotaz, že faktem je to, že když tyto lidé dorazí, tak skončí vlastně v hotspotu, že jo, v tom prvním zařízení pro migranty, kde dostanou oblečení, boty, jídlo a příslib lepší budoucnosti. Takže vem si, že všichni mají mobilní telefony, to tam taky řekl, které jim nejsou zabaveny ani pro kontrolu, jestli to třeba není něco organizovaného nebo tak. Jo. Prostě jim nejsou vůbec zabaveny. Takže volají příbuzným a přátelům a říkají jim, aby přijeli, protože v Itálii jsou s nejvyšší úctou obsluhováni. Že se jim tady slouží, že všechno dostanou. Jo, oni jsou opravdu obsluhováni i toho jídla, že jo, tak to víš, jako to je něco, že jo. Naopak samozřejmě pro tyhle ty, kteří tam pracují, Itali, tak pro ně je to naopak zase nepřetržitá práce, že jo. Kdežto oni si to jsou tam prostě vyloženě, jim se tam slouží. Takže takhle oni to vidí a oni telefonují prostě těm dalším, ať jedou, že to tak opravdu je.
Takže tohleto je další věc, kterou má teda tato vláda v Itálii na triku, speciálně teda Belanová. To je neskutečný absolutně. Nicméně potom další věci, o kterých jsem se dočetla, co se týká právě té Lampedusy, je to řekl další policista, že právě mnoho migrantů, kteří se sem jednou dostanou, se už nenajdou. Oni prostě zmizí, utečou a oni nikdy neví se prostě, kde tyto lidi pendlují, co dělají, jak se živí a tak dále. Samozřejmě to jsou už jako lidi, co si budeme povídat, destinovaný do nějaký nekalý činnosti. Že jo? Organizovaného zločinu. Ano, určitě. A přitom právě říkal tento policista další, letadla letící přes Středozemní moře dokáží zachytit jejich lodě krátce po odjezdu. Že to fungovalo, když byl ministrem vnitra Salvini, a to se varovala vlastně libyjská pobřežní stráž, která pro ty migranty jela, odvážela je zpátky, že jo, no. Teď se to stává zřídka, navíc téměř všichni odplouvají vlastně z Tuniska, protože jak teď tam nemohli kvůli tomu covidu moc dobře operovat vlastně takzvaní neziskovkáři, tak z toho Tuniska to není tak daleko, takže se vlastně dostávají na loďkách sami, s tím, že samozřejmě se platí nějaký ten pašerák, který je nasměruje, který, že jo, dostanou loďku, který to odřídí a tak dále. Jo. Takže je to vždycky placený, stojí to minimálně 1000 euro pro každýho, takže to nejsou žádní chudáci utíkající před nějakou válkou, nehledně na to, že v Africe oficiálně dneska nejsou žádný vůbec války. Mm-hmm. Jo, jsou tam akorát tribální bitky a boje, ale není tam žádná vyhlášená válka. S tím, že ty lidi, kteří si můžou dovolit platit takovýhle peníze za vlastně cestu přes moře, to nejsou žádní lidi, kteří by trpěli hladem, mm-hmm. A který by prostě utíkali před něčím takovým. Řekl to dokonce i vlastně Světová organizace, což teda, když se to tady dozvěděli, vlastně naši, jak řeknu, můžu to říct, dobroserové, nic, pravdoláskaři, řeknu. Ano, řekně, jak ti narost jazyk. Jsem si nemohla vzpomenout. Tak řeknu pravdoláskaři nebo sluníčkáři italský, tak když se to dozvěděli a vůbec to, tak to opravdu to jim jako stvrdli rysy a to nechápali, jako, jak je vůbec možný, že nějaká světová organizace může prohlásit, že tohle to nejsou uprchlíci, ale že to jsou migranti, kteří prostě chtějí se nechat, a dokonce bylo napsané, a že se chtějí nechat vydržovat. Ano. Ne, že jedou pracovat. Ne, jo, oni... A že chtějí mít lepší prostě, že jedou za lepším. Oni se jedou nechat vydržovat. Mm-hmm. Ano, jo, je to tak, je to takhle nastavený. V podstatě my jsme tady jako jejich sluhové, vyděláváme na ně, oni přijedou a chtějí být živený a mít všechny výhody a mít ještě víc výhod, což tomu teda to je, že mají víc výhod, oni nemusí ani dbát na zákony toho státu. Teď jsme to viděli, když odsoudili kluka, který znásilnil, já nevím, je to asi rok a půl, holku 16-letou a dostal za to 2 roky s tím, že vlastně on je chudák, protože on si neuvědomuje, on je vlastně nemocnej a podobně, takže opět je to takovej, jak říkám, jako korektně se kolem něj chodí po špičkách a je to alibismus, protože se tím vychází vstříc vlastně a my kopírujeme to, co je v Německu. To je to takový ten systém, který se tady kopíruje a je to skutečně zoufalé a je to zoufalé hlavně pro naše lidi, protože s jídlem roste chuť a až zajímalo by mě, jestli ten soudce, jestli v případě, kdyby se stal další případ tady tím klukem, až ho pustí a ono to nebude tak dlouho trvat, jestli ponese zodpovědnost za eventuální další případ, třeba i úmrtí, protože my jsme si tady o tom, Moniko, povídali, jaký je rozdíl mezi znásilněním jako tady nějakým místním
a znásilněním člověkem, který přijede z Afriky, kde je ten vztah k ženám úplně o něčem jiným, to je tady, je to od kusu a jestli ji praští kamenem, aby dosáhl svého, anebo ji přidusil, tak to je prostě zcela normální a děje se to teda v Itálii. A jenom jsem chtěla ještě říct k tomu, jak vlastně ne všichni černoši jsou chudáci. Oni skutečně, kolikrát, když jsem přijedu, viděli jsme to, když jsem přijeli křesťané, myslím z Iráku, že to bylo, tak říkali, jak tady bydlíte, že je to chlív a že oni se mají tam daleko líp. Ty lidi, tam ten kšeft, kšeftuje se a tak dále, ty lidi skutečně na tom nejsou špatně. Ale je to prima, když je někdo naverbuje a slibuje jim Eldorádo v Evropě, že jo? Kdo by toho nevyužil. Takže asi tak my se na ně díváme, jakože tam jsou nějací otroci. Oni se takhle k sobě hnusně chovají, ale přijedou sem a tady jsou to páni. Tady jsou páni, kteří se chtějí nechat obskakovat. Je jim to takhle nastíněno a jak vidíš, i ti migranti, kteří přijíždějí do Itálie, tak to potvrzují, že to tak je. Přesně tak. To je pravda pravdoucí. Je tady spousta reportáží přímo televizních, kde se chodí, kde se jich ptá. Jsou tady vlastně místní hrdinové, hrdní, jak bych řekla, reportéři, že jo, teď nedávno jsme měli dalšího v nemocnici, ten, co jezdí kolem v parku a vyhání je, protože prodávají drogy, tak ten byl napaden už po několikátý, takže byl v nemocnici. A i třeba co se týče tohodle toho, těch příjezdů, o kterých jsme mluvili, tak tady byla přímo reportáž v velmi sledovaném pořadu Matrix, kde jeden reportér, kterého teda znám osobně a velice se ho vážím, šel se přímo zeptat, tenkrát se šel zeptat v Ligurii, ve Ventimiglia, kde jsme se dozvěděli, nebo se dozvěděl během, nebo jak bych to řekla, dozvěděli jsme se to od vlastně těch různých policejních zpráv a sledování, že teda ty z toho Tunisu, který přijíždějí, že se chtějí dostat dále, takže tam se právě našel tenhle ten jeden, který byl ochotný promluvit, a protože oni stejně na něj neměli žádný páky, že jo, jak to tady vůbec jako vypadá. A ten přímo jako odpovídal, že opravdu to jsou, že jsou prostě z toho vězení, že se dostali z vězení, že se tam prostě amnestovali a že prakticky skoro všichni okamžitě se vydali směrem na Itálii. On taky zaplatil 1000 euro, říkal, že ještě nějakou dobu předtím to stálo jenom 400, ale tím, že vlastně jsou teď lepší podmínky v té Itálii, takže už to stojí víc, stojí to 1000 euro překonat ten kousek, že, toho moře. A takže jako nikdo si to nevymýšlí. Mm-hmm. Nevymýšlí si nikdo ani ty další případy, nedávno zase interview jednomu z Černé Afriky, když to řeknu, já si teď nepamatuju, z kterého státu, takže je to subsaharská Afrika, a ten prostě byl úplně naštvaný, že se ho někdo na něco ptá, a i křičel tam, nechte mě na pokoji, nechte mě tady v klidu prostě prodávat drogy, stejně ta Itálie je hnusná, špinavá, a vy taky, a já tady si v klidu prostě prodávám drogy, tak co se do toho mícháte, jo, oni jsou absolutně mimo tyhle ty lidi. Jsou absolutně mimo. No. A samozřejmě si nikdo z nich do práce nehrne, to jsme viděli teď, protože od té doby, kdy byla možnost vlastně podat přihlášku, to ještě doplním, tak je vlastně oficiálně je přibližně 100 žádostí. Jo. Támhle Belanová brečela, že chce 600, 700 tisíc
nelegálních migrantů, všechny, všem dát práci a všechny prostě, aby měli, aby byli legitimizovaní, aby byli prostě přijatí jakoby do, aby se jim dala šance, že ono jako požádalo asi 100 lidí. Tak je to teda opravdu tristní situace, hlavně pro Evropany, když se tady uctívají amnestovaní vězni, protože proč by je měli živit v těch zemích, ve vězeních a tak dále. My tady máme taky problém, že jo, s našima kriminálníkama, taky je málo místa. No ale tak, ne, ale nemáme to bohužel kam propustit. Neexistuje no. ještě další země, kam bychom je přeposlali, jako starejte se tam o ně. Jo, my je tady nebudeme živit, vždyť to stojí velké peníze. Tak takhle si vyřešili některé státy v Africe, a nejenom v Africe, vlastně svoje vězně na úkor Evropy a Evropa tady z nich dělá, že jsou to vlastně chudáci, nemocní, musí se jim víc stříc. A jak vypadá multikulturní společnost, jak existuje, jaké jsou následky toho soužití, podívejme se do Ameriky, kde stačí malý apel a co z toho je. Já nechci zlehčovat toho, když se chová policie brutálně k lidem, to v žádném případě, ale to, co tam je, to je občanská bouře. Ano, je to neskutečný, jenomže bohužel mnoho lidí si furt myslí, že tohle to je tak daleko, že tady se to nemůže stát. Už jsme se dívali v minulosti na daleko, daleko bych to řekla, na různé věci, které jsme viděli ve filmech a přitom se to stalo tady, já třeba můžu mluvit za tu Itálii, se to stalo rutinou, dá se říct skoro. Teď kdo by si byl pomyslel, že to takhle dopadne, to je absolutně nemožný. Já jsem pocítila, jaký je to klid v té době covidu, když jsem mohla teda jít tam jeden týden, jednou týdně na nákup a neotravoval mě prostě Afričan u vozíků, který prostě se mě drze mě zdravil čau ségro a už tam měl natáhnutou ruku, jako, no, že si myslela, že mu budu dávat to euro z toho vozejku, což samozřejmě u mě se stát nemůže, že jo, v žádném případě, protože na to mám svoje principy, na tyhle ty věci, nehledně na to, že tam dávám umělohmotné kolečko, aby mi třeba ho nenapadlo, třeba mě po té ruce skočit, že jo. Přesně tak. No, takže tam vidím vždycky takovej ten prostě nenávistný výraz, když vyndávám to mělohmotný kolečko z toho vozíku. Takže a když dotyčný nedosáhl svého. Dostanete jako mít vlastně každodenní realitu tohle. Není normální, není to normální. Kolikrát si člověk řekne, že už to takhle je, ale nesmí si to prostě v žádném případě brát za normální. Neexistuje, prostě toho se člověk nesmí si na tohle to zvykat, protože to je čím dál tím horší. Oni mají čím dál tím větší nároky, oni si myslí, že všechno jim patří, že oni musí dostat vše, ale nemusí nic za to. Teď Italové makají, že jo, tak oni byli ty, kteří měli zajištěný přes celou tu covidovou situaci vlastně příjem jídla a měli kde spát a měli co jíst a nemuseli se vůbec starat. Ale to, co dostali oni, nedostali italské rodiny, které tamhle stály fronty někde v poslední době u zástaváren, anebo tamhle rodiče důchodci se starali o všechny děti a ještě vnuky, aby měli vůbec co jíst, protože tady ten stát nebyl schopný vůbec zajistit ty rodiny, které nemohly pracovat anebo neměli vůbec práci. Ano, vláda je ochotná a schopná se postarat o nelegální migranty,
ale není schopná se postarat o své občany. Tak co k tomu říct? Je to naprosto něco neskutečného a snad ve volbách jí to občané spočítají, ale bohužel u vás to pětileté období je delší než o rok, než u nás, a bude to ještě 3 roky trvat, jestli se nemýlím. No, bohužel, i když teda máme tady perspektivu na tento podzim, kdy teda se budou konat ty krajské volby, které se ještě nekonaly. Ano, 6 krajských voleb se mělo konat vlastně v tom květnu, že jo? Takže to všechno se muselo přehodit dál. Ale je fakt, že teda ten Conte ten opravdu ztrácí strašně moc, ta vláda, protože dělá jednu hroznou věc za druhou. Takže podle těch, já nevím, v únoru, v březnu, kde teda se ukazovaly takový prapodivný statistiky, jakože Conte, já nevím, někde tamhle skoro nejlepší, jo, tak měl nějaký obrovský procenta, takže teď on klesl tvrdě, jo, něco přes 20% jako konsenzusu, jakoby, a měl někde přes 60, tvrdili, jo. No, nicméně, jako opravdu už se tam hrabe, jak my říkáme tady, po skle nahoru, jo, ale samozřejmě mu to nejde. Tady se říká, že člověk se snaží hrabat nahoru po skle, ale zapomněl si přísavky, že jo, takže tam jenom prostě šaškuje bez toho, aby se hnul o krok dál, takže... To je pravda, ale média... Není, ano... Média mu budou nahrávat. Pro ně... Moniko, protože se nám strašně chýlí čas, prosím tě, já jsem ještě se tě chtěla... Chtěla jsem se tě zeptat v rychlosti, jak to vypadá se školstvím, protože školství, to základní a střední, spadá pod stát a v současné době je tam nějaký problém, školy stále ještě nefungují. Jak to tam vypadá, prosím tě, se školama? Ano, to je velice důležité téma tohoto týdne, kdy vlastně se jedná ve sněmovně parlamentu o dekretu školství, protože ty školy opravdu nefungují a teď jak se otevírá všechno a měli by teda začít lidi pracovat, tak jsou v prekérní situaci, protože jestliže teda ty školy ještě nefungují, oni nemají, kdo by jim ani hlídal děti doma, že ten první stupeň, to jako lidi doma samotní nenechávají. A to je jedna z takových těch praktických příčin, ale vůbec jako, co se týče těch dětí jako takových, ta budoucnost a vůbec školy a profesoři, ty jsou vydaný jakoby na pospas 8 milionů dětí a neví se, nic se neděje, nic není jakoby ani otevřeno. Teď ministryně školství, se ani jakoby neuráčila dostavit do sněmovny, když se tam jedná o ten její sektor. Ona je velice absolutně nekompetentní. Jo. To není člověk, který by vůbec o tom něco věděl. Takže samozřejmě je to takový maraton teďko několika denní, kdy teda samozřejmě Liga velice tvrdě atakuje teda a s tím, že vlastně mají 10, minimálně 10 teda různých návrhů, jak pomoci, jak něco řešit, které jsou neustále jakoby schazovány ze stolu a ta situace zůstává velice, velice, jak to řekla, nahnutá a nevyřešená. Nebo neobjevil se tam nikdo ani z vlády, aby se podívali, když teda tvrději na to, jak je to všechno zajímá, že jo, tak, ale ta ministrině, ta je absolutně neskutečná, ta její absence. Neschopná naprosto.
No. Absolutně. Tak Moniko, to je tedy velice špatné. Na druhou stranu, vem si, když je někdo nekompetentní, ale je přitom agilní, jako je třeba tady u nás ministr Petříček, tak to je snad ještě horší, ale samozřejmě to jsem zlehčila. Školství ano. musí fungovat, protože to je základ, to jsou další generace, které nebudou mít nějaké návyky, které by měly mít, a to je zoufalé. Takže ten dekret, o kterém jsi mluvila, se bude projednávat teďka. Projednává se to včera, dneska. Vlastně, když si tady někoho zeptáte, co vlastně ta ministrině Azzolina se jmenuje, v italštině to zní hodně blbě, to příjmení, takže se ještě lidi k tomu smějou, což by samozřejmě nedělali, kdyby ten člověk byl kompetentní. Tak vlastně, když se zeptáte někoho, co vlastně si pamatujou, že by teda ta ministrině jakoby navrhla, udělala nebo tohle, tak ti řeknou všichni, že navrhla dát mezi děti do školy plexisklo. Jo. Jo. Tak jako jediná hovadina, kterou prostě byla schopná vyplodit. Takže no, tak má přehled asi to je absolutně neskutečné. Bohužel, jako nikdy asi ve škole nebyla. Nebo si už nepamatuje, jak to ve škole chodilo, že asi těžko se děti udržejí. Není vůbec z toho sektoru, neví o tom nic, ne, ale tak dobře, jako člověk, který má takový nějaký ten zdravý rozum, tak samozřejmě může mít při ruce někoho kompetentního a zadávat vlastně dotazy a má svý asistenty. Přesně a lidi, tak, který teda vede, řídí a dostane se vlastně k nějaké produktivitě, že? Jenže nekompetentní ministr asi těžko si pořídí nebo se obklopí lidmi, kteří něco znamenají a kteří by ji dokázali poradit. Většinou se jedná o lidi, kteří tam jsou zase, to jsou prominenti a lidi podobného ražení, asi jako je paní ministrině. Je to neštěstí. Se obklopuje tím svým vlastně levelem. Ano, přesně tak. Přesně tak, jak to chtěla říct asi, že jo? Stejně neschopných. Asi tak. Tak Moniko, já to musím bohužel říct, ale máme 58, za 2 minuty bude začínat pořad s Martinem Konvičkou na studiu Beta, kam vás všechny srdečně zvu. My pomalinku se musíme rozloučit. Máme tady ještě nějaká jiná témata, ale myslím, že čas je nechá uzrát a příští týden se je rozebereme. Protože se to vše posune trošku někam dál. Já jsem ti chtěla moc poděkovat za čas, který jsi s námi strávila. Samozřejmě i tady Martinovi, který dělá nejenom technickou podporu, ale i se toho účastní a hlavně bude předávat pořad zase dál. Takže asi tak. My přejeme do Itálie, aby vše probíhalo pozitivně, aby tam bylo co nejméně případů, to si přejeme všichni tady u nás taky, abychom prostě mohli žít nějak normálně, ale přitom dodržovat hygienické normy. Ono na jednu stranu bylo dobré, že lidi se naučili skutečně, a i děti, mýt si ruce a prostě být opatrnější, nedávat si všechno do pusy a tak dále. Takže i snad k tomu, to povede k tomu, že bude menší nemocnost. Což je zajímavé, že z celkového hlediska jsem se doslechla, že vlastně umírá méně lidí, protože je méně bouraček, méně různých úrazů a tak dále. Aspoň tady. Takže to možná bylo na té karanténě pozitivní. Moniko, pro dnešek se loučíme. Vážení a milí posluchači, mějte se moc fajn a poslouchejte náš další pořad a za týden se uslyšíme. Mějte se, nashledanou. Naslyšenou. Naslyšenou.